Jako chápete to, on mi prostě dal pusu, i když byl z Barbie, jakože já neříkám, že jako není hezky, že bych s ním nechtěla chodit, jenomže Barbie je moje kamarádka a no prostě on mi dal pusu a to je takovej blbec a no prostě já vůbec nevím, jako holky, poradíte mi, no určitě s ním jako nebudu chodit, jo, protože prostě proč bych s ním jakože měla chodit, když mám Barbie, ale tak jako pane bože, já bych se z něj fakt jednou zbláznila. Holky, holky. Holky, posloucháte mě vůbec? Cože? No jo, no jo, ty jsi můj miláčku, no. No to je úplně výborný. Já tady mám 3hodinový proslov a nikdo mě nevnímá. No ježíš, tak se nezblázni, ne? No ježíš, tak se nezblázni, ty taky nemáš ráda, když mluvíš dlouho a pak ti někdo řekne, co jsi říkala, tak mi neříkej, ať se nezblázním. No tak promiň, hele, tak se zlepšíme náladu, ne? Jo, a jak asi mi řekni? No, tak třeba půjdem na pláž. Co ty na to, Vínus? Jo, proč ne, ale... No, oni... No, klidně, ale oni mazlíčci, že jo, na pláž nemůžou. No, tak to tady Rex zvládne sám, že jo, Rexy? Počkej, co, on štěká? No, on je to jakoby sice dinosaurus, jenomže u nás na Monster High se to bere vlastně jako i pes. Nemusí jenom štěkat, může dělat i třeba jako jiný zvuky, ale většinou to štěká. Jo, tak to jo. No tak asi se nějak zabalíme nebo převlečeme nebo něco. No, ale já si asi přezuju boty, protože v těchhle botech se mi na pláž moc chodit nechce. Ne, promiň, Vínus, dobrý. Tak je to lepší. Jo, to je, ale nezavoláme třeba Drakulavře, jestli by s náma nešla. Co ty na to, Vínus? Mně je to celkově jedno. Tut, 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 tut. Tut, tut, tut. Ahoj, Kladin, co potřebuješ? Ahoj, Drakulavře, máš teďka čas? Jo, jasně, co potřebuješ? No, jestli by se s náma nešla na pláž, teďko já, Vínus, Franky, se chystáme na pláž. No, já tady přijdu. A v kolik? No, nejlíp. Teď hned bys mohla prostě k nám domů přijít a my vyjdeme. Jo, jo, tak dobře, tak za 10 minut tam jsem. Jo, jo, tak fajn. OK, domluveno. No, super. Skvělé. No, jsme připravený, tak teď už jenom čekáme. Dum, dum. Je tady. Ahoj holky, tak můžeme jít? Jo, jo, jasně. Já tak miluju den na pláži. Jo a Claudin, ten časopis, fakt moc díky, je super. V pohodě, no není. Jenom doufám, že Rex doma nějak nezlobí, aby tam třeba něco neudělal. Vždyť to není štěně, ne, tak to snad je úplně jedno. Dan, no!